Oni s tím, ty kluci mladý, to je marný. A ti to vysvětlím, stůj, ty tady couváš, člověče. To je odavej, ten traktorek, to je paráda. No ale, je to jednoduchý. V červnu je snad nejvíc akcí vlastně za celou naší sezónu. A startujeme vlastně už dneska. Takže dneska, 6.6. Eva Vargo. Příští týden v pátek Punk Day, kde jsou kapely EEčka, Vision Days a VVUčka, bývalý NVU. Přátelé, no a pak to pokračuje. Na Stojáka, Max Beer Festival, ten je dvoudenní, je tam vstup zadarmo, bude se pejt prasátko, tak to má být. No a co je potom? No potom je Proteus a kapela Krausberry. No hergot, máte se na co těšit. A mimochodem jsme se rozhodli, že mezi vás rozhodíme nějaký lístečky, no. Ale tak to si řekneme v příštím videu. No.